Tak máme u mikrofonu Andreje Litoše, 3 góly v dnešním zápase, gratuluju, hat-trick. A rázem jste se stal zatím nejlepším střelcem dosavadního průběhu Ligy mistrů. Tak budete určitě útočit na krále Ligy mistrů? Jo. A kdo myslíte, že by mohl být vaším největším protivníkem v této soutěži? No, Real Madrid. A konkrétně hráč, který by vás mohl ohrozit jako nejlepšího střelce? Liam, jako brankář? Dobře. A ještě před zápasem vám onemocnil Jirka Brůžek, má prý nějakou nespecifikované zranění ve spodní části těla. Neměli jste náhradníka, jaké to bylo ve 3 hrát? No, tak jako bylo to trochu těžší, ale zvládli jsme to. Jo, děkuji vám za rozhovor, hodně štěstí. Poraženého týmu bych chtěl Kubu Winklera. Tak Kubo, vy jste přišel do týmu před tímto zápasem, jak se vám hrálo s novými spoluhráči? Docela dobře, akorát chyba, že se tam pořád hádali jsme se. To byla asi největší chyba. Vy jste znám, že máte dobré organizační schopnosti, že si dokážete zorganizovat mužstvo. Jak moc to bylo těžké tady v tom novém mužstvu? No, dost těžké. Kdyby se nehádali, to by to bylo o hodně lehčí. Tak jo, děkuji vám moc a hodně štěstí do dalších zápasů.